Ahoj, vítám vás u Sheepdog and Wolf. Minule jsme ještě tady neměli v tomhle levelu hotový hodinky, jak vidíte, tak už level je fully completed, protože jsem tam teď před chvilkou zkoušel a hledal jsem je, našel jsem je. Takže vám je naprosto v rychlosti ukážu, kde byly ty hodiny. Když jsme je nenašli, ano, tady je Buzidav, to jsme už viděli minule. Nevadí, nepotřebujeme se s ním pokecávat znova. My potřebujeme, jediný, co potřebujeme, je tedy najít ty hodiny, což jsou hodiny. Hodiny jsou přesně... Řekl bych, tak přibližně je tady žralok, ano, žralok, nikdo nemá rád žraloky. Nevidíš mě, jsem hodně pod tebou, ale jste žralok, tulení, lachtaň, cokoliv, vidíš, a hodinky jsou tady v téhle jeskyni. Takže se tam můžeme rychle kouknout, doufám, že tam ještě budou, i když jsem je už jednou udělal. Tak, rychle nahoru, tak, nemůžeme se přece zdržovat. Tak, šup sem, šup tam, šup ho tam, šup, ne, to jsem říct nechtěl. Takže potom, co tady vyskáčeme, tady pár strašně nepříjemných Mario style jakýsi skokánků, ano, nádherný pohled dolů, do hlubin. Tak, skočíme tohleto, skočíme tady a hodiny jsou tady, paráda. Evidentně aktivovat nemůžeme, protože už jednu aktivovaný máme, takže tady byly hodiny, tam byl zakopaný pes. Dobře, vrátíme se rychle do menu. Nevím, proč to musím ovládat teda na klávesnici, proč to nejde ovládat na tom. Are you sure? To víš? To víš. Tak, a můžeme se rovnou vydat do nového levelu, což by byl nový zasněžený level, který jsme viděli někde na konci dílu, minule nám to tam ukazovalo, takže jenom musíme zjistit, že teda... ne. To je třetí level, ten už máme hotovej. A my se teda potřebujeme dostat... to je bludiště, to vybírání levelu. Tady jsme už byli taky. To je první level, dokonce ne, druhý. Tak dobře. Kde se sakra... level... Čekejte, jako, a kam mám jít? Ne, tady ještě nějaký jiný vles tam? Já to nemůžu totiž najít tak trochu. Ano, krásná televize. Tak ano, pozdravujte své, já jsme skvělí, jsme úžasní, jsem já, Vlk Rolf. Čekejte tam, to ne. Tam ani jít nejde, tam ani nic není nikde. Kromě toho, no, jak jsme si tam prohlídali, jak vypadá naše studio. Nádherný. Tak a teď musíme už fakt najít ten level. Dobře, tady není. Tady taky ne. To je tak nepřehledný vybírání levelu. Aha, tady je, už to vidím. Tak, tady jsme se dostali tady do další lokace a tady jsme se dostali do pátého levelu, kam s kterým budeme dneska bojovat. Fakt, že to nebude nic složitýho. Protože minule to bylo Field Party. Ježiš, co to je? Jaký katapulty, krásná krajina. No a ještě... Takový, jako ta břečka, jak tam sněží, víte co, je to fakt humus. A to je ten bodě, a jasně, tak sebe také furčíme na ty ovce, tak zde přijdu a my mají znovu šutrem po palici. Takže s tím nebude žádný problém. Hele, aspoň se někam, co to je, doufám, že to je sekra. Co to je? Píštěla, takže budeme zase hypnotizovat, výborně, zase si zahrajeme na krysaře. Tak, co tu je ještě dál zajímavého? Kromě toho, že nic. Tak jasně, koukneme se, ano, vidíme nádherně, ano, prší mi do obličeje moje oči! Dobře, není to radioaktivní déšť, ani kyselý déšť, takže, jo. Tam nemusíme dostat, co to je tohleto? Jo, Oculus Rift, dá se nám přibližovat? Jo, vidím, no, je tam, čau, ahoj, ahoj, v pohodě, hlavně nenápadně, jasně. Nevím, na co to je vůbec, nic, jako to, nevím. Tak, jak se tam dostaneme teda, ale? Jak se tam jenom dostanem? Jako tohle není problém, přeběhnout takovou malou tu, ale... O co tady jako jde? Je, to už mě vidí, jo, teď mi nemůže vidět. Tak, polehoučku, teď je tam za stromem, to proč mi ho to ukazuje. Jo, i když ho zimutizuju a někam ho odvedu, tak mi to vůbec k ničemu nepomůže. Tak, opatrně, já můžu jezdit rychle. Ne, tamhle už. Tak. Chceš zimutizovat, ale jako ještě zimutizuju, tam mi to nebude vůbec k ničemu. Jo, v pohodě. Mě se nevidí. Tady můžu chodit za zádama. Ahoj, to jsem měl pejsku. Activate. O, to, cože? To si já ze mě prdel. To si fakt... Až tam dal mini. Je normální? Tomu fakt mrdá tomu psovi. Pardon teda, chtěl jsem říct, že mu fakt šíbe. Dá se přeběhnout i tamhle? To je moc daleko. To je moc daleko na to, aby jsme tam přeběhli, takže budeme se najít nějakou jinou... Jo, já to vidím, už spadni! Fakt, strašný s tím psem. Psem, vlkem. A nedá se třeba přeběhnout tamhle? Ne, to je taky moc daleko. Dobře, já jsem to pochopil, už spadni dolů! Dobře, v pohodě, hlavně v klidu, žádný stres.
Tak, dobře, koukneme na půl. My jsme tady, jasně. Potom, co se úspěšně dostaneme tam na druhou stranu, bychom měli asi nějak se dostat přes toho psa a pak na druhou stranu tamhle. Zajímavý je, že tamhle je otazník v půlce té cesty, to znamená, že tam bude určitě něco zajímavého. Třeba hodiny. Což hodiny jsou určitě dobrý, ale... Tak, přečteme si, co s těma minama. You show off. I can do it too. Jo, to je zpráva od sama. Dobře. A... já mám pocit, že to bouch... Chne, když k tomu půjdem, to se docela lek. Dobře. Já dobrý to obejdem. Co já se tady s ním budu srát? Štvát. Dneska mi to nějak nejde mluvit slušně. Je, tady jde taky nahoru. Ježišmarja! Klouže to. Počkej, on tam chodí, jako jo, on se tam prochází. Tam se schovej, tak... Ty jsi normální? Dobrý, schovanej. On se tady prochází, jako jo, dobře. Ale už by měl mít vyplýty, ne? Já nemám to, já nemám flétnu, já nemám flétnu. Nemám tu flétnu. Chce si pro ní nechat také dojít? Tak, šup tam s flétnou. A ne, tak, jo, ty oky už nemám, jo, jasně, tak to bylo jenom tak, aby mě prostě zmlátil a dal tam ty, dal mi tam ty výbušniny, OK, dobře, samé. To bylo docela těsný, na to bych na to nenaběh. Pojď sem, pojď sem. Ty mě musíš vidět, teď běhám před tebou. Pojď sem, typ čokle jeden! Já jsem ho chtěl navíc do těch min, ale zapomněl jsem, že je trochu rychlej. Dobrý, no, tak jo, tak jsi mě dostal. A ještě, že jsi úplně hluchej a blbej a slepej. Tak. Kde je teda? Kudy jdeš? Kudy... Ježišmarja! Pane bože, já se nevěděl, že jsi zrovna na procházce teď. Ale v pohodě. Dobrý, v klidu, hlavně v klidu. Pese. Tak, rozhledneme se teda kam jinam, ano, jinam nemůžeme vůbec nikam. To znamená... To znamená, že jsme úplně v háji. Dobře, Samé, pojď ještě kousek, abych se tím mohl dostat dozad. Jo, v pohodě. Ne, už tam! Tak, doufám, že se otočíš, když zrovna nebudu vůbec ready. Nějak, abych... nesmíš se otočit na mě, neotáčej se na mě, fakt mi nevím. Musíš se kouknout na ovečky, koukni se na ovečky, koukni se na ty ovce! Tak ne, dobře, ne, ne, to ne, ne, tak... Já už vím, jak to mám ale udělat. Už jsem to tam zahlíd jako ten náznak toho. Dobře, tak tedy už to půjde. Hlavně podle houčku. Tak, musíme se schovat tady, počkáme teda, až sem přijde ten ocas. Dělej, mám čas. Nemám čas ani chuť na tebe. Stačí, že už máš špunty. Ne, teda nemáš špunty, ale trochu jsi mi sebral tu flétnu, takže mi to vstane úplně k ničemu. Jak magor. Tak, polehoučku, dostane se ani, ještě chodí pomalej, než já, když chodím potichoučku. Tak, otoč se kamero, ať tam vidím, protože teď je to hodně delikátní operace, kterou já prostě tam musím ujet už to udělat, protože jinak se z toho zblázním. Musím se tady schovat za ten shooter. Jdi dál, tak. Tak, don't suspect anything. Neví vůbec nic. Tak, a k čemu je to? Já tak můžu ukázat tu ovci. Carry. I will carry this. Položíme si ji tady, aby jsme měli... Hele, tamhle je Dav zamrzlej. Ježiš, to máš blbý Dav, on tam nevidět, ale je tam. Ty miny evidentně vybuchujou, jenom když jsou tam ty modrý kruhy. Takže to musím proběhnout asi teď. Jo, dobrý, chuj. Tak, o co jde, Dafe? Asi bych tě měl nějak jako, nějaký pomoc, co? Ježišmarja, ale vylez, Dafe, vylez! Ne, tak dobře, jsi mrtvý, nedá se nic dělat. Až se jenom flying ten over, tak ti tam nějak pomůžu s tím. Tak co dál? Tady jsou dvě miny, ale můžeme to vzít takhle horem. Musíme se teda prozhlédnout, co je tady zajímavého. Vypadá to, že tady není zajímavé vůbec nic. Kromě toho, že jsou tady všude miny, no. Což mi vůbec nedává nějaký hlubší význam, když tam nejde skočit. Tam skočíš, já ti věřím, Ralfe. Skočíš takhle se a tam to nechoď tou texturou. Jo, já se tě... Dobře, ale už tam byl, to je základ. Základ úsměchu je tam vyskočit, tak.
Skočíme sem, tak, zjistili jsme, že tady vůbec nic není, trochu to tady, jo, tady, to si vemem, to budeme potřebovat, ale jsme asi převedli tu, schválně si ty mini fungují na ovci, já myslím, že ovci jsou nesmrtelný, takže se jí objednáme něco hezkýho, co to je, co to je, to je fén, aby jsme rozmazili dafa, ok, myslím, že to je fén, vypadalo to jak, hele, tam jsou hodiny, jsou krásně na dohled, to je nádhera, jak se tam dostanem, nemám vůbec tušení. Proč mi to ukazuje jako blbou kameru? Já se potřebuji porozhlednout takhle víc na kraji, tak. A potřebuji se porozhlednout, ano, je tam raketa. Tu budu se nepotřebovat asi. Jak se tam dostanu? Já bych teoreticky nevěděl vůbec. Takže... Co to tady je, ty, taková dráha úplně neskutečná. Co se stane, když tady stlačím ten kamen dolů? Vůbec nic, ale když tam skočím teď odsad... Jo, tam mi to vůbec ničemu nepomůže. Nevíte někdo, čím jsem si tím pomohl, že jsem si ten kamen hodil dolů, protože já to vůbec netuším. Vůbec nevím, nevím ještě nějak se dostat k tím hodinám. To je jedno, tak rozmrazíme dafa, když na to máme prostředky, to byl někde tady, ne? Nebo nebyl? Už ten nepřehledný level, to je fakt strašný. Kde je ten daf, když byl tady? Jsem to viděl někde. Pane bože, dafe, kam jsi šel? Nebo byl tam dole vlastně asi už. Jo, tady je. Tak se rozmrazíme a třeba bude vědět. Tak, krásná práce. Má granát. Cože? Jo, v pohodě. Jo, jasně. Máme deaktivovat. Jo, je to jednoduchý, tak mi to řekni, jak se to deaktivuje. Jo, jasně. Jasně, když zmizí, tak se k ní mám přiblížit a máš to, OK. Cože? Chápete to? Jak mám jako, já nevím vůbec, jaký tačítka jsou na co, abych jako, já se potřebuji zjistit. Control settings, OK. Joypad keyboard, OK, edit config. Já potřebuji, tak jasně. Action, to je skok, to vím. Kouknout, to vím taky, jaký je to tačítko, a run vím taky. Jo, tak to bych mohl zvládnout. Možná se musí namačkat nějaká ta kombinace brutální, já vůbec jako nevím o co go. No, jsi spočural, co? Máš tady nějakou... Přesně si házi s tím granátem. Tak, zkusíme teda ještě jednou. Špatně, ano, ok, tak pryč od toho, pryč. Tady tam do toho praště, už to chápu, to prostě není tak jednoduché, jak to vypadá. Kde vzal sakra ten pes ty mini? Tak, OK, to máme. Taky znova tohleto, ej, jsem to váčknul! Já to nechápu, můžete říct, jak je to jako deaktivovat? Protože to je úplně neskutečný. Hele, pojď sem. Jak mám deaktivovat minu? OK, ještě mi to jednou řekni, prosím tě, já jsem to nepochopil. Jasně, mám se teda asi kouknout na nějakou sekvenci těch... Tak. Zelená... Cože? Takhle je pohled z očí. OK, to chápu. Jaký tlačítko to je. Tak proč mi to sakra nejde deaktivovat? Já to nevím, fakt to nevím. Když je to teda, jestli to rozsvítí zeleně, jak to mám máčknout, nebo jak, já prostě nevím, jak se deaktivovat, my jsem snad pyrotechnik, nebo co? Přestaň mi udechanej, ty máš to udechanej teď. Nevím, jak se to mačí, tak jo. Dobře. Zkusíme pokus číslo dvě, pokus číslo milion, asi 200 tisíc. Ne, máčky ho to! Vážně, da fuck. Da fuck?
What the fuck is that duck? Ale nevím, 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 nevím to. Proč je to tak složitý? Jo, už jsem to pochopil, už jsem... Já jsem tak skvělý, že to můžu sebrat, to je dobrý. To znamená, že ho můžu zabít tím pak. Facepalm, ne, bože, proč prostě? Proč se mi tohle děje? Mám tu jednu minu aspoň, jo, tu jednu mám, tak dobrý. Aspoň, že to nemusíme dělat znova, protože mě fakt jeblo stát. Wow, to ne, to tak daleko ne. Takže ruku, pamatujte si to ruku, běh a koukání, tak jo. Takže nemá to. Ruku? Teď jsem mačknu ruku! Teď tam, co to je? Pane bože, mini pošahaný, já se z toho zblázním. Ruka, běh, oko, OK. Ano. To, pozdě jsem to máčku, pozdě, musím na ten čtvrtý, už to chápu, už to budu dělat takový, blá, ježišmarja, blbosti, pane bože, to všechno pomouchalo. Bylo se globální oteplování z toho, protože to způsobuje, každý ten výbuch způsobuje strašnou díru v atmosféře a z toho pak vzniká skleníkový efekt, který vidíme v téhle mapě úplně nádherně. Dobře, mohl jsi to máčnout v pohodě, já to chápu, prostě jsi nervózní, protože já bych taky byl nervózní, kdyby to pohodě mouchali furt mini. OK, that was close. Dobře. Tak jo, ruka, běh a koukání, OK. Dobře, jdeme na to. OK. Fuj. Fakt pyrotechnik jak řemen. Tak, dobrý. Bude jsme měli. Ještě musím asi deaktivovat tyhle ty. Ale jsme se dostali nějak k těm hodinám. Dobře, nejde, také to nejde, musím k tomu vyskočit. Vyskočit, vyskočit, ne doskočit do toho přímo, prostě, chápeš, chápeš mě, jo, daku, daku, pse, vrku, já už nevím, kdo je kdo, z těchto min podělanejch. Jo, běh, skok a oči, OK. Běh, skok a oči, fuj. Tak, ještě tu druhou minu teda, musíme ji reaktivovat. Skok, OK, ruka, oči, a oči, dobře, dobře, vůbec to nepamatuju. Jo, to bylo dobře, a teď dvakrát oči za sebou, ještě, fuj, ty vole, to je fakt psycho tohleto. Jo, dobře, teď musím vymyslet teda, kromě toho, že musím skákat se nahoru sem, bych si mohl, tu ovci, zůstala mi tam ta ovečka. Nezůstala, no, asi pro ní pak budu muset dojít. A to není zase takový problém, si pro ní tu ovci dojít. Takže tam budu asi muset ještě deaktivovat tu jednu minu. Ale napřed se teda kouknem sem, o co tady jde trochu. Tak hele, už jsem to docela skočil na poprvý. Tak, tady z toho už nic nezískáme. To znamená jenom jednu věc, můžeme se vydat přímo tady po téhle tajinké uličce. Já si tak přibližně nemyslím vůbec nic. Jak sam sakra to mám tady tohleto vymyslet? Jo, dostanu se zpátky, když na to skočím. A kam to vůbec vede, tamhleto? Tam to vede k nějakému katapultu, kam musím pak dostat ovci. OK, ale já bych se rád nějak pokusil o ty hodiny teď. Což máme tady dva katapulty, jeden z nich mě tam musí určitě vyhodit. Ježiš, jeden z nich mě tam musí dobit. Co bych tam... Já tam nedoběhnu, je to blbost, to by bylo moc jednoduchý, by to šlo doběhnout, ale... Dobře, push. Push, dobře. Já to zase skočilo zpátky nahoru, no, a jako k čemu mi to pomůže, já se potřebuji spíš dostat, aby mě to vyhodilo jako nahoru, že jo. Jak to mám schodit, když to prostě nemůžu schodit, že ano. Takže, vůbec co mám, nějaký tady tohleto, jasně, to je k tomu, abych tam dostal nahoru tu ovci. Dobře, taky tam můžeme dostat, dojdeme si teda pro ovci, nebudeme to tady nějak zdržovat strašně, protože tohle je úplně naprosto příšerný. Vůbec nevím, jak se k tím hodinám dostat. Přestaň si tady házet s tím granátem, už jsem ti to říkal několikrát. Ne, hlavně nepadej do těch min, jo? To by se mi vůbec nelíbilo totiž. Stačí, že to tady takhle bouchá celý. Jo, pes ten je někde pryč, to nás vůbec nemusí zajímat pes. Můžeme také skákat s ovcí, výborně. Tak přehodíme si kameru, tak, aby jsme viděli ty šílený miny.
Hop, dobrý, naprosto bez problému. Tak, já jsem ti říkal něco o tom Duffy, abys měl přestávat se svým granátem. Tak, hele, ovečko, co kdybych, já tam budu asi muset dát, počkej, teď tady položím, abys mi sem šla. Takže tady položím tohleto, ty sem nechceš jít, jo? Ty jsi fakt úplně stupidní, pojď sem. Zase ji tam můžu položit rovnou, ale tam snad zůstane. Doufám v to, že není tak stupidní, aby tady nezůstala. Tak, zůstaň. Já tě vidím, vůbec se nehejbej. No, proto. Tak. Tak, nežiš, Marian, ne, prostě dneska nejde to skákání. Hop. A hop. A tak, opatrně. Tak, teď tam schodíme už konečně ten balvan, což nám vyhodí tu ovci nahoru snad, ano. Vyhodí nám to úplně... Ne, ovce, nepadej, ne! Pro čovečko, proč jsi musela umřít, kde seš? Tak, oni musím jít znova, ne? To je docela zajímavé, jasně, zase tak zajímavé to není, protože ona, vyhodíme sem, ona si, je, hele, ona mi tam zůstala. Ty jsi tak hodná, že si neutekla za pejskem zpátky, protože nikdo nemá rád sama, a nikdo nemá rád ani tebe. Tak, zůstaň tady, zkus někam, teda to právě neskoušej, vůbec někam chodit. Tak, ještě jednou, hop. Tak, opatrně, abych nespad, radši půjdu po lehoučku. Tak, skoníme šuter. Hop. Tak a pojď sem, pojď sem. Já ti pomůžu teda.